sráče, padouchu! Čím jsem se pravil, nechám tě zastřelit a to ještě dnes! Já prosím jen o dovolení. Všechny zastřelit! Vytáhl jsem vás, pána! Prosím, aby se... Čím byste byli bez mě špinavý hokináví, vrahové! Zastřelit všechny! Já nemohu zemřít dřív, než vysvětlím svému vůdci. Vedl jsem jednání s představiteli finančních kruhů Ameriky. Aha! Jednal jsem podle záměru svého vůdce a jeho jménem jsem se pokoušel postavit proti sobě Američany a Rusy. Nebyl jste to vy, můj vůdce, kdo nás učil, že Anglosasové a Rusové se musí střetnout? Ano, a tím se rozhodne válka. Teď teprve mohou zemřít. A nepodvádíš mě? Vzpomeňte si, můj vůdce, Heinrich Himmler vám byl vždycky věrný. Nezapomeňte, že Američané přijeli sem k nám do Berlína. A proč? A proč? Vždyť jsou to spojenci Rusů a přijeli sem tajně. Dneska Američané zrazují Rusy. A zítra je sami napadnou.